Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Už dlouho nebylo další video, tak mi napadlo, že bych mohla něco natočit. A jelikož jsem nemocná a mám takový času, nudím se doma, takže dneska jsem se rozhodla, že bych mohla natočit takový ten tag, nějaký věci o mě. Nevím přesně, kolik to bude, protože nemám to napsaný, ale to nevadí, takže bude toho hodně, bude se to, no prostě udělám toho víc těch videí, ale tohle bude taky ty základní. Takže jdeme na to. Takže první fakt o mě je, že se jmenuji Vendula. Za druhé, příjmení se jmenuji Instagramová. Bydlím v Olomouci. Mám Facebook, Instagram, Snapchat, ICQ, ale na to už nechodím. Skype, Ask, no prostě skoro všichni sociální sítě, takže kdybyste chtěli, tak se můžete přidat. Skoro na všech se jmenuji Vendula Instagramová. Když tak napište do komentářů. Za páté, hraju fotbal. Často je můj oblíbený fotbalista, je samozřejmě pan Lionel Messi. Nebo tady to je, tady je Neymar, ale ne asi tady se mě tam. Jenomže toho mimo je hra, takže zase že? Jak jste mohli slyšet? Nenávidím školu. A to poslouchám rap. A za 10. to bude asi konec. Oblíbený youtubeři jsou Ati, Gogo, Vidral, Hogi, Musa, Jan Zelenka a Denis Kubík. Takže bude asi všechno pro tohle video. Budete mít trošku horší kvalitu, protože to natáčím na mobilu, přes který tam docela bez kvalitu. Takže se omlouvám i zvuk, doufám, no asi tam moc nepůjdu slyšet. No, to nevadí, takže s váma loučím a čau. A vlastně ještě jeden poslední fakt. Sbírám, ukážu vám závěr.